Tohle je historicky první Minecraftová funkční kalkulačka, která je postavená jenom z redstoneu. Žádné mody, žádné command bloky. Tak jo, hele, už jsem tady teda v Minecraftu a jdeme si vyzkoušet, jestli ta kalkulačka opravdu funguje. Takže dáme si tady třeba příklad 64x64. Tak, jdeme to vynásobit a uvidíme. Kámo, ono to fakt funguje.